Vítejte u nového videa, kamarádi. Dneska se vydáme na prohlídku do digitálního cirkusu. Pojďme se na to podívat. Jsem velkolepý a senzační Kane. Dneska se vydáme do cirkusu. Tohle je Ragáta a tohle je zajíček Jax. No a já jsem clown po mně. A společně jsme celý úžasný digitální cirkus. Lidi, kde jste? Aj, vy zase jíte sladkosti? A co naše představení? Tentokrát tam to neodpustím. Vypadně to tam tut a se sladkostmi se nevracejte. Tohle nové pravidlo v našem cirkuse. Co? Nemůžeme se brát do cirkusu sladkosti? Ach jo. Máme tu nové video. Jak propašovat sladkosti do digitálního cirkusu? Zajímavý. Jack se dokáže dostat přes Kane? No, Jacksy, zkontrolujeme, jestli máš sladkosti. Ale, tady jsou. Za tvé velké uši se dá něco schovat. Ale před nima velkýma očima nic neschováš. A nevrať se tolik, znáš nové pravidlo. Dobrá, už jsem pochopila. Jej mi nehází do propasti. Ne! Sorry, ale tohle také nové pravidlo. Sejdeme se bez sladkostí. Jak mám propašovat se marshmallow? A jasně, moje vlasy se znití. Můžu se teda udělat nové vlasy z marshmallows? Wow, to vypadalo tak krásně. Moc mi to sluší. A teď půjdu ke Kaneovi. Ahoj, Ragáto, máš nový účes? Páni, můžeš jít do cirkusu? Počkej, co je to za účes? Jak se ti to povedlo? Přiznej se, že to jsou sladkosti. Co to povídáš, Kane, jaké sladkosti? Já dodržuju pravidla. Aha, můj nový účes. Jsi si jistá, že to jsou nitky? Možná je to marshmallow? Vypadá to jako marshmallow. Ne, jenom do propasti, prosím. Dobrá, potrestám tě jinak. Takhle vypadáš mnohem zábavněji. Ty jsi mě rozesmála. Ahoj, Ragáto. Jak můžu pronést všechno tu horu sušenek? Kejt mě určitě odhalí a hodí do propasti. Sleduju všechny a dokonce i tebe. Děsivý, jen mi nebude sladkosti. Já vás nedáme, malé sušenky. Něco vymyslím. Sladkosti po mně. Prostě se to dostat propašovat? To je proti pravidlům. Ztrať si mi z očí. Jsi tu zase? Tentokrát máš v botách spoustu sladkostí. Jak mi to vysvětlíš? Už se nevracej. Po mně? Otevři pusu hned. Vím, že v ní něco je. To už je mnohem lepší. Teď odsud vypadni. No tak. Zmizme z očí. To ne tak zlý. A mám nápad. To jsou figurky. Kedy nechá projít bez kontroly, i když oni mají sladké ještě radši než já. Vezmu si kostým figurky a pak mě Kate pustí dál. Naschledanou, figurky. Můj bože, kdo jsi? Tak velká figurka. Odkud jsi to vzala? Motáš se ze strany na stranu? Zůstaň, kde jsi! Ta nejistá chůze a pohodlné boty někoho vzpomínají. Jasně, to je po mně. Mám tě. A je to. Nechtěla se dojít po dobrým, tak to půjde po zlým a rozdrtí tě květináč. To je tak zábavné. A tady je moje po mně. Proč jsi oháka se tu figurku, prosím tě? Něco se mnou není v pořádku, pomoc! Napadl mě nový nápad. Mám cukrovou vatu. Udělám si něco, co Ken určitě pustí dál. To je rostomilá kačenka. A jak byste ji mohli odolat? Ale Kejne, donesla jsem nám novou postavu. Tohle je kačenka. Kačenka? Vypadá skvěle. Do naší show se takovéhle kamarádka opravdu hodí. Dej mi ji. Ahoj, kvá, kvá. Najdu ti místo našem novém představení, neboj. Jsi tak rostomilá. Pozor, Kejne, ta kačenka je strašně křehká. Nedávaj do bazénu, jen to ne. Proč? Určitě miluje vodu. Asi trochu zaplave, je to kačenka. Ne, rozpustí se. Kačenko. Ale ne, mám problém. Musím se otočit první. Kejne, co jsi udělal? Zničil jsi naši novou kamarádku. Dobrá, byla ten sladká vata. Ani náhodou, zničil jsem kačenku. Miluji hubabubu. A jsou z ní skvělé bubliny. Co to tam děje? Nikdo tu není?
skvělý. Můžu si trochu pohrát, zatímco se nikdo nedívá. Au, kousla mi moje malá kopie. To je tak zábavné. Dokážeš tentokrát chytit můj prst? A teď? Ty jsi nezbeda. To jsem rozhodně vidět nechtěla. No dobrá. Napouknu obrovskou bobenu. Wow. Napouknu jich hodně a udělám si z nich balónky. Balónky ze žvíkaček nikdo dál nepustí. A nikdo to nebude vědět. Skvělý. Tolik mi rozhodně stačí. Pojďme za Kejnem. Čau, Kejne. Ahoj, kámo. Jack, co tu děláš? Ne, já jsem se s ničím nehrál. Co jsi donesla? Ty chceš projít do cirkusu? Jasně. A co to za balonky? Odkud ty máš? Teď už všechno dojde? Ne! Zajímavé. Poprvé vidím takové balonky. No dobrá, mám ještě jedny. Můžeš je taky odnést? Co? Jo, jasně, bez problému. Fakt si smyslá, že mě obalamutíš? To nikdy. Sbohem, Jax. Ne, já se bojím výšek. Kejne, dosaď mě dolů. Hned. Bude muset pustit. Ale ne, teď padám. Já se bojím. Au, přistání nebylo měkké. Kde je můj cylindr? Jax, pomoz mi. Jax je úplně mimo. Fuh, zvládl jsem to sám. No? Ne, nezvládl. Ach ne. Ragato, a ty víš, že tohle se podobá hodně něčemu sladkému? Musím přijít na to, co to je. Podívám se na to blíž. A ještě blíž. To je zvláštní. To fakt nemáš nic sladkého? Zvláštní. Fakt nic nemám. Prostě chci jít do cirkusu. A tady? To je taky nic není. Vždyť ti to říkám, pust mě dál. Prosím, běž. Ahoj, ahoj, Kejne. Opravdu jsem prošla bez sladkostí, ale teď si nějaké vezmu. Jax mi s tím pomáhá. No tak, rychle tu trubici do skytlosek a je vysaju. Kejn se ani nevšimne, že jim přímo pod nosem, pokud ho má. Pašují sladkosti rovnou do cirkusu. Vymysleli jsme geniální plán. Nemůžu dočkat, až chudnám ty lahodné skytlosky. Pláni, to je dobrota. Všechno se povedlo. Báječný. Musím si vyčistit oči. Jinak to sladké vůbec nevidím. A spadlo mi oko. Kde jsi? Co ještě tohle? Nějaká neznámá trubka a vede rovnou do cirkusu? A co je v té trubce? Musí mít po stopě. To je Jax a sladkosti. Chytil jsem tě. Já za nic nemůžu. Věděl jsem, že Ragato neprošla jen tak. Měl bych se z ní udělat legraci. Mňam, mňam. Oj, co to je? Má v puse švába. Ne, fuj. Pomozte mi. Hej, vrať mi mé oko. Už to je lepší. Jasně, napadl mě skvělý nápad. Poslouchejte. Chápete to? Skvělý, do akce. To je klidný den. Nikdo ještě neporušil pravidla. Kejne? Už dlouho ti asi nikdo nečistil zoubky? Ne, prosím, jen to ne. Pomozte mi. Jen trochu se projdu krtáčkem, prosím tě. Fungovalo to. Holky, pojďte sem. Jen se vyděsil a utekl. Koukni, kolik máme dobrůtek. Super, jdeme do cirkusu. Už začíná nová show. Jsme nejlepší tým. Děkujeme za sledování. Jděte sladkosti a buďte šťastní. Uvidíme se znova. Video je u konce. Díky za sledování. Sledujte náš kanál a dejte nám like. Budeme moc rádi. A vy máte rádi cirkus? Mějte se krásně, kamarádi. Ahoj.